kdo? Já jsem, vole, já jsem pomocník na odnášení kotoučů. Dělej si reklamu, dělej si reklamu. Reklamu? Já jsem vole z autoslužeb. Kosmata. Ty vole, mi došla jedna věc, jestli, já nevím, jestli to víte, jo, ale máš dvě labutě, to je to tvrdý pár, ne, a když labuťák umře, tak umře i labuť. A víte proč? Že ta svině má svědomí. Chápeš? No. Jsi takhle, vole. Ne. Ty lopatky. Ramena zatáhni.
Pojď! Dotáhni to! Paráda! Jako víno, pojď! Získal jsem nového sponzora, sušené maso od Fajné Gusto. To není nic jako závratného nebo zázračného pro vás. Nicméně jsem pro vás domluvil slevu, takže při nákupu na fajnegusto.cz, tuším, že to je, měl byste to vidět i po videu v těch reklamách, při slevovém kódu FG7, na který jste zvyklí, že jsem nechtěl žádnou skopičinu vymýšlet, dostanete slevu, jo, na sušený maso. Co je asi nejzásadnější, tak jsme domluvili s Filipem prodávání Fajné Gusta i na Gympornu, na e-shopu, takže si budete moct objednávat všechno dohromady, všechno, co potřebujete. Jo? Ucvičit. Jinak při tomhle cviku jdeme ho na kladce s lehkou váhou, aby tam došlo k brutální kontrakci těch mezilopatkových a životním zároveň svalu dole. Jo, vidíte, to vždycky zastaví. Jsme moc těžký prasata na to, aby jsme to jezdili na schýbech, jo, tak proto kladku. Základem úspěchu pro růst svalu, pro kvalitu svalu, je jedna jediná věc. Svalový vlákno šokovat ve všech směrech. Výbušný opakování, kontrakce, pomalý negativní opakování, neustále měnit, přemýšlet, jo? Nervový vzduch, chápeš, mozek, určitě ho máte, svaly,
někteří z vás nemáte, ale díky tomu je můžete mít. Teď vám ukážu poslední sérii na záda. Je to schazovaná série, kdy třikrát, nebo vlastně jakoby dvakrát schodím. Jo, to znamená, že pojedu tři série po 8 opakováních. Ale co je na tom důležitý, mezi těma sériema bude takzvaná protahovací pauza. Jo? To znamená, pokusím se odjet 8 opakování, samozřejmě víceméně technicky, potom už to asi nebude. Potom dostanu sval do úplného napětí, napnutí, jo? To znamená, vyvěsím ruce, zatnu ty svaly, ten široký sval zároveň. Budu tam držet 30 až 40 vteřin. Jo? Tím, že budu ten sval protahovat pod napětím, pod tíhou toho závaží, tak dojde zase k novému narušení, dojde k aktivaci nových buněk a co je to nejpodstatnější, extrémním způsobem do toho budu neustále tlačit živiny. Ty jsou důležitý k růstu. Jo? Takže jdeme na to. Drž to, zatíhej, vydržíš, dejchej, pojď. Drž to tam ještě, drž. Vydrž ještě, Majo, pojď. A jedem. Jseš na půli cesty, na koho? 3, 4, 5, pojď, 6, bum, 7 a 8, pojď a vyvěší. A drž, a začínej, a dejchej. Pojď. Drž to tam napnutý, drž. Ještě vydrž. Ještě chvíli. To je ono. A teď si do těch pohod, tak jdem. Ne? Pojď. A dalej. Čtyři. Pětka, hop. Šestka, hop. Sedm. A pojď. Dejte, drž to napnutý, drž. Ještě vydrž, dejkej. Ale jo, vydržíš, pojď. Ještě 10 vteřin, pojď. 2, 3. Super.
tam to držíš v nějaký fázi a pak přijde takový, vole, bugnutí, ty vole. Tak se méně nechce mluvit, jo. Mě je úplně líto ho, že tady musí být se mnou. Mám nehnednou ženskou, víš, tak se mu nedivím. Zase na druhou stranu i na nás došlo, no. Máme 2%, takže si pamatujte jednu důležitou věc. Buď seš král, nebo ne. Druhá důležitá věc, jako král udáváš směr. A třetí, jenom král si volí královnu. Nazdar.